Partnery pořadu jsou E.ON Drive, Pražská energetika a skupina ČES. Ženevský autosalon se sice nekonal, ale spousta automobilek vysílala své konference online. Podívat jsme se tak mohli na Škodu Octavii RS iV. A otázka zní, jak se vám líbí? Asi nemusím zmiňovat, že pod kapotou je benzínový motor 1.4 TSI a elektromotor o výkonu 85 kW. Spolu generují systémový výkon 245 koní a točivý moment 400 Nm. Od Škody Auto přejdeme k automobilce Mini, která uvedla na trh elektrický model. Krátce jsem se s ní svezl a musím vám říci, že jde o krále zábavy, pokud se bavíme o elektrickém autě. Zachováno je vše, co Mini vždycky zdobilo, tedy design, krátké převisy a chování jako motokára. Však podrobný test vám přineseme už brzy. Za první dva měsíce se dle Centra dopravního výzkumu zaregistrovalo 36 509 nových vozidel, což je meziročně pokles o 4,2%. Co však překvapilo, jsou registrace elektromobilů a plug-in hybridů. 20 automobilek jich dohromady zaregistrovalo téměř 1000. Samozřejmě královala Škoda Auto, která zaregistrovala celkově 608 aut. To v takovém Norsku se v únoru registrovalo celkem 5145 nových elektromobilů. Podíl elektromobilů činil 49,7%. Pokud bychom do statistik připočítali také hybridní a plug-in hybridní auta, šlo by o tržní podíl 79,2%. Slušné, že?